Tak já děkuji, že jsi dorazil. Taky děkuji. Dneska tady se mnou sedí Marko Žiga, teď už Škop. Ano. Hráč Viktoria Žižkov. B. B. Dobře, říkáš B, OK. Dobrý, tak tím bych možná rovnou začal. Říkáš Žižkov B, je tam pro tebe potenciál být v Žižkovu A? No určitě. Já jsem se do toho Bčka vlastně přišel s tím, že chci se posunout do toho A týmu a věřím, že svojí trpělivostí a výkonama se tam postupně dostanu. Kolik myslíš, že na to ještě máš času dostat se do toho Ačka? Přece jenom bude ti 20, Teď jsi asi v nějakém tom přelomovém období, nebo aspoň já jsem to tak měl, když mi bylo vlastně těch 19, kdy člověk třeba dodělá střední školu, to se pak třeba k tomu dostaneme, jak ty jsi na tom, teď musí jako někam směřovat, že jo, jestli práce, další škola tak a kolikrát už třeba na ten profesionální trénink, který v tom dorostenickém věku je, už není tolik času, tak jak myslíš, že dlouho to vydržíš vlastně se o to prát, dokud to nevyjde? No já jsem trpělivý, jako i když to tak není, možná všechno chci, já jsem to pochopil už nějak před rokem, že všechno, na co budu spěchat, tak vlastně mi to nepřijde. A když na to nespěchám, nechám to volnou ruku a věřím tomu a makám na sebe, tak ono to přijde v ten nejlepší čas a myslím si, že by to mělo přijít do léta, že se probojuju, že si myslím, že na to kvalitu mám a tu kvalitu budu kus získávat a svojí vůli a prací se pro mě dostanu. Mm-hmm. Jaký jsou tvoje zkušenosti v dospělém fotbale? Je to vlastně teďka ten přebor, pár zápasů, ve třetí lize jsem našel, ještě něco? Pak už tam nebylo nic, jenom hned po tom dorostu jsem nastoupil jako do Ačka na přípravu, kde jsem po nějaký době vlastně přešel s panem Švědíkem do Vltavínu, kde jsem vlastně působil půl rok. Možná jsem ho ztratil, ale zase mi to dalo to extra, že jsem pochopil, jaký fotbal jako funguje ten mužský, že to je úplně něco jiného, než ten dorostenecký. Takže jsem vlastně to pochopil hodně rychle, dalo mi to hodně jako něco takový to, jak soubojově, tak je to úplně jiný fotbal. Tak jsem to rychle pochopil a pak jsem se vlastně vrátil zase zpátky do Žižkova. Mm-hmm. Můžeš to víc rozvíst? Říkáš jiný fotbal, co to znamená, krom těch soubojů? No, myslel jsem si, že se s tom palou udělám dva hráče, jak to bylo 19 a dám gól a jen, že také to nebylo, tam to všechno prostě bylo rychlejší, bylo to soubojovější, bylo to takový taktičtější, bylo to prostě takový to, že si nemůžete dovolit víc věcí, jak v dorostu, tak musíte ty věci vyhodnocovat a hrát vlastně chytře takticky a nemůžete si vlastně všechno dovolit. Je to skok hrát tu třetí ligu nebo vůbec ten skok mezi vaším Bčkem a Ačkem, protože Ačko je docela nabitý, teď jako z 99% pravděpodobností postoupí do druhé ligy a to už je rozdíl jako dvou soutěží. Jo, teď jsme právě hráli modelový zápas, teď jsme se jako kluci mohli vyzkoušet. Je tam ten rozdíl, protože tam jsou vlastně kluci, kteří hráli jako první ligu. Když jsem vlastně byl na přípravě před, ještě za pana Pulpita jsem tam byl, kdy pan Pulpit trval A tým Žižkova, co byl v druhé lize, tak si myslím, že ta kvalita byla ještě menší. Že tam jsem se cítil jako líp, jako že jsem se cítil, takže že bych mohl tam v tom týmu pokračovat, v tom A týmu, ale teď, jak je ten tým teďka za pana Kotala, tak ten tým je o hodně silnější a je tam ten rozdíl, jako jak rychlostní, tak jako i takticky, i technicky. Mm-hmm. Jak se to posunulo za ta léta? Protože já Žižkov docela sledoval a hodně se tam točil ten kádr. Jo. Každou přípravu tam bylo spousta kluků ze Sparty, ze Slávie. Tím, že teďka Sparta i Slávie má vlastně vlastní druhou ligu, tak mi přijde, že už to trošičku opadlo a znamená to, že tam teďka právě víc příležitostí pro vás jako mladý se tam dostat? Jo, taky myslím si, že jo. Myslím, že oni tím jako směrem oni směrují, že vlastně oni to chtějí dostat do druhé ligy, to si myslím, že dostanou. A pak pojď to hrát s mladýma, nebo pak seženou nějaký zkušený hráče a smíchají to s mladýma. Ale myslím si, že šance pro každého, jak z dorostu prostě tam jít, ukázat se. A myslím si, že každý hráč dostane šanci, ten, co je jako z nich lepší z té akademie Žižkova nebo v Bčka. Co v Bčku, jak trénujete? Protože hodně přeborových týmů trénuje třikrát, některý jsem slyšel i dvakrát týdně. Pro vás mladý by to bylo asi málo. Trénujete furt v nějakém tom režimu, řekněme, dorosteneckým, kdy z těch hráčů se řekou, že každý den? No, trénujeme vlastně, že máme pondělí, středa, pátek máme jako herní, jako tréninkové věci a úterý, čtvrtek máme jako posilovnu. Takže vlastně trénujeme skoro každý den.
ale jako velice mi to jako překvapilo, protože já jsem si myslel, že půjdu do Bčka a moc jsem tam ani moc nechtěl popravdě. Ale nakonec jsem teda šel, protože tam jsem šel za panem Novotným a panem Bruclíkem, trenérem, který mě vždycky překvapili, protože ty tréninky fakt byly kvalitní. A jo, ta kvalita tam tréninku je vysoká, co si myslím, jakože i tempo, i kluci jedou jako na 100%, tak mi to jako překvapilo. Uh-huh. Ty ale nehraješ celý život v Žižkově. Kde všude jsi působil, co jsi všechno vyzkoušel? Ty jo, to jsem si vyzkoušel toho dost, ale začínal jsem na Union Žižkov, uh-huh. Takový malý tým, kde jsem vlastně potom šel do Bohemky, kde jsem byl, myslím, že 3-4 roky a následně jsem šel do Slávie, kde jsem byl půl roku. Tam mi to nevyšlo, tohoto litu možná dotek, že mi tam hlava moc nefungovala v tu dobu, že jsem ten fotbal moc nevnímal, tak to vnímám teďka. A poté vlastně jsem se vrátil do Bohemky, ale na chvilku a hromu jsem přestoupil do Žižkova, kde jsem vlastně byl 2,5 roku, kde jsem následně pak odešel na hostování do U17 do Dukly Praha, kde jsem vlastně rok jsem byl, kde mi to hrozně pomohlo, jak herně, tak i sebevědomě a pochopil jsem vlastně ten fotbal úplně jako jinak. A pak jsem působil 2 roky v 19. v Žižkově. Co si v té slávy nechápal, co už teďka chápeš? No, byl jsem mladý. Ten fotbal jsem... Ještě jsem mladý, ale byl jsem takovej, že jsem to nevnímal, že jsem byl ve slávy. Teď, kdybych tam byl, tak asi bych to vnímal úplně jinak. V tu dobu jsem vlastně chodil do školy, jako do základní třídy, do základky vlastně. Byl jsem asi v nějaký 7. třídě. Takže mi to trošku hlavou šmatrovalo, ale... Co tím naznačuješ? Že jsi z toho nevážil? Nebo... No, myslím si, že jsem si to nevážil. A že prostě jsem... Prostě když jsem tam na ten trénink šel, tak jsem se to šel prostě jakože neotrénovat, ale prostě jsem tam chodil jako jen tak. Uh-huh. A to byla ta chyba, myslím si, kde jsem to prostě nezvládal. Jo, teď už máš větší fokus do té hry, jsi jo, jako určitě. Zapálený a uvědomuješ si nějaké svoje cíle. Jo. Já to mám také jako nastavený, už podle mě tak 3 roky to mám nastavený tak, že prostě musím trénovat víc než ostatní. Uh-huh. A že to mojí práci a že se ten talent potom rozvíjí víc a víc a tím to pak dokážu. Jak pracuješ navíc oproti ostatním? Chodím si zatrénovat víc jako na hřiště. Uh-huh. Chodím mám koničáka, za kterým pracuju prostě na svý jako rychlosti a síle. Chodím sám třeba zaběhat na schody, běhám kopce. To pocituju, co mi chybí, tak to naplňuju tak, aby tam nebyly nedostatky na tom hřišti, tak i mimo hřiště. No a jak se pereš s tím chlapským fotbalem? Přece jenom ty souboje, říkám, zmínil jsi jako posilovnu, jo. Musel jsi nahodit nějaký těla. Musel jsem, taky mi to doporučoval, plno trenéru mi to doporučoval, jak jsem v tom Ultavíně. Tak jsem nad tím začal pracovat a jeho souboje už jsou lepší, ale pořád je tam ten fotbal, ten soubojovější než v tom dorostu, takže se tam ještě pořád zvykám. Já moc jak do soubojů si moc občas nechce, ale musím postoupit, protože to je slavský fotbal a bez toho se neposunu. Já jsem vás viděl hrát 2x. Je vidět, že prostě s tím máte celkově jako tým docela problém, že přece jenom ty zkušený silovější hráči, hlavně při standardkách, vám teda jako naložej. To vím. No. Myslíš si, že by třeba byla cesta, kterou jde hodně týmů, který mají třeba Bčka ve 3. lize, že tam mají dosazených pár hráčů zkušenějších? Myslím si, že jo. Myslím si, že ta 3. liga není až tak soubojovější než tady to. Protože tam ty týmy sice hrajou už jako taktičtější a hrajou většinou jako fotbal. Zatímco v tom přeboru jsou prostě týmy, které se prostě to snaží prostě ubojovat a jak právě jako soubojově nebo po nějakých standardních situacích nám dají jako góly a sice můžeme mít jako lepší jako co se týče jakože herně nebo technicky, ale ty týmy jsou prostě soubojovější a my jak se to zvykáme, tak prostě odpadáme z těch soubojů a pak dostáváme jako laciný góly. Mm. Jak se člověk zlepší v soubojích, protože ono nahodit nějaký kila je jako super, ale ve výsledku znám hráče, který třeba váží jako málo, ale stejně jsou schopní ty souboje vyhrávat. Podle mě je to nebát se těch soubojů, jít tam naplno zapřít se a ten souboj postoupit a po nějaké době, podle mě, když ty souboje budete postupovat, tak máte nějaký sebevědomější a ty souboje pak budete vyhrávat. I jak by se scharakterizoval jako hráč? Co jsou tvoje vlastně herní vlastnosti fotbalové? Myslím si, že mám dobrou kopací techniku, jak normální techniku a vidění jako hráčů okolo, rychlost, jedna na jednoho
a zakončení, no. A slabý stránky, tedy jsi měl říct nějaký? Slabý stránky, tak vůbec nemím hlavičkovat. A teď pracuji na těch soubojích, co musím jako zlepšit hodně a asi víc jako do defenzivy ještě víc. S kým ty se musíš porvat o místo v Žižkově, kdybys se směl právě dostat do Ačka? Kde je tam tvoje teďka ta konkurence? Díváš se takhle na to, nebo tyjo, to neřešíš? Takhle to neřeším prostě. Já jsem vlastně celý život hrál jako křídelního záložníka, ale tady, jak jsem nastoupil do Bčka, tak mi se mi trenér udělal jako desítku, co mi možná vyhovuje líst, protože jsem víc na balonu. Protože já balon jako mám rád u nohy, jsem taková hračička, takže balon mám rád. Ale jako co bych takhle viděl v tom Ačku, tak nevím, s kým bych se tam pralo místo. Jaký jsou tvoje cíle mimo fotbal? Mimo fotbal? Můj cíl života je ten, abych měl šťastnou a zdravou rodinu, abych se o tu rodinu mohl postarat a třeba další cíl je ten, abych procestoval nějak Evropu nebo zemi, protože mám rád cestování, ale většinou já žiju tím fotbalem, takže nekoukám moc jako na to, ale koukám spíš na ten fotbal hodně. Co jsem teda tak pochopil, tak jsi na ten fotbal teďka hodně zaměřený, všechno ostatní jde stranou. Jo. Přemýšlel jsi někdy nad tím, co bys dělal, kdyby ten fotbal nebyl? Jo, taky. Taky jsem přemýšlel, ale já jsem si říkal, že když se dám do hlavy hodně a budu nad tím přemýšlet, tak to podle mě taky není dobře. Pořád mám jako ten plán A na tom, abych to dokázal. Já si sám myslím, že to dokážu, když budu tak postupovat a nebudu si ulovovat a budu pořád trénovat. Ale určitě se může stát třeba, že se zraním, to musím zaklepat a musím mít nějaký zadní vrátka, takže taky nad tím jsem přemýšlel. Co jsou pro tebe teďka momentálně nějaký zadní vrátka? Asi najít si nějakou práci, protože můj táta má stavební firmu, tak nějak spolupracovat s tátou a dělat tady ty věci. A teď to máš nastavený jak? Střední už si dodělal? Nebo? Ano, to jsem odmotoroval na maturitu a teďka vlastně se věnuju fotbalu. Jenom fotbalu? Ano. Tak. No to vlastně pracuji v posilovně, kdy dělám čas jako tréninky a jsem na recepci a jinak trénuju malé děti. Individuální tréninky od 6 do kolika let. Je taková brigáda vlastně, která ti navazuje na to, co děláš. Jako super. Už máš dost zkušeností na to i v posilovně, aby zvedl trénink? Jo. Zaměřuješ to, jsi jako říct, jak to říct, no? Ta tvoje odbornost jako spočívá v tom, že bys dokázal připravit fotbalistu ideálně, nebo to máš tak nějak obecně, že jako kdokoliv? Myslím, že ideálně, protože mě to hodně baví, to posilování, jako to se týče sportovců. A hlavně jsme to studovali na škole, takže hlavně když to dělám pro sebe, tak to chci pomoct tomu dalšímu člověku, takže by určitě pomohl i nějakému fotbalistovi, třeba pomohl do rychlosti nebo do síly. Na co by se fotbalista měl v posilovně zaměřit? Netrénovat jako kulturista, ale trénovat jako fotbalista, jako atlet, jako sportovec, takže nezvedat zbytečně velké váhy, ale spíš jako dělat plyometrie, hodně střed těla, dynamika na nohou, síla. Nějaký konkrétní typy doporučíš, já nevím, třeba hodně cvičení s gumama, nebo nějakou spíš jako třeba dynamiku, nějaký konkrétní typ jsi schopný dát? Jo, určitě. Já hodně cvičím právě, kde vlastně zapojuji hodně plyometry, tím pádem jsou přeskoky. Jak jako vlastně na nějakou věc, přeskoky nebo překážky, přes překážky, tak to jedu taky. A hlavně zapojuji hodně trebar. To je vlastně jako mrtvý tah, kde vlastně tím rozvíjím jako rychlost a sílu zároveň. Co mi vlastně hodně pomohlo, to mi vlastně doporučil pan Švědík. A zapojil jsem to a musím říct, že jsem se sám osobně cítím, že jsem se jako jak na nohou, tak jsem jako rychlejší, tak ale i silnější. Takže klasický mrtvej tah? Je to trebar, je to takový vlastně, že jste v takovým jako čtverci, dá se tomu říct, vy to chytnete a jste jako mezi tím v tom. Jo, vím, znám. No. Jdete vlastně pohyb nahoru jako mrtvýho tahu, jenomže je to takový kratší. Jo, nemáš to před sebou, že to nerveš tolik zádama, ale je to jako komplexnější, chápu. Chápu, zajímavý. Ten to mám oblíbený zvyk. A jak jsi dostal k tomu trénování dětí? Měl jsem kamaráda, který trénoval v jedné akademii. A vlastně tam jsem se zalíbil, kde jsem vlastně, já s těma dětmi umím jako komunikovat, já mám rád děti. A bavilo mě to vlastně dělám, že trénuju děti to, co dělám já. Takže jsem pak prostě rozhodl nějaký sítě a mám jako klientulu, která mi chodí na tréninky a jsem s nima spokojený.
Chodí jako vyloženě za tebou. Jo, jo. Že nejseš součástí nějakého. Ne, jako akademie. Byl jsem součástí jednoho League 5 akademie, to je vlastně na francouzská akademie. Francouzská? No, vlastně to je jeden Francouz, ale vlastně to jsou tam děti z Brazílie, Anglie, Portugalska. Že cizinci, co žijou v Čechách, tak jo. Aha, zajímavý. Takže tam jsem se vlastně jako dostal a od té doby vlastně trénuji jak třeba ty děti z akademie, tak i mimo. Co si myslíš, že pro takhle malé děti je nejdůležitější? Práce s balonem. Aby ten balon prostě měli rádi a aby se naučili ho vést, jak přihrát. Koordinace občas těla je určitě důležitá pro ně, nějaký přeskoky a tady to. Kolik je zhruba dětem, který trénuješ? Máme třeba, mám 6letýho a pak mám i třeba 15letýho. Nemyslíš si, že třeba od těch 6 do, nevím, kolik to tak může být, no, řekněme 10, 11, není to třeba brzo na to ještě trénovat s těma dětma navíc? No, oni třeba netrénují ty děti, oni třeba nehrou v žádném klubu, jenom třeba dvakrát týdně mám. Takže to určitě jako beru s mírou, že třeba jim říkám, že nemůžu trénovat každý den, protože ty děti se právě jako rozvíjí, rozvíjí kosti a svaly, takže nesmí být přetížení jako my. Ale oni to chtějí, ty děti. Chtějí se zlepšovat, takže to je super. Komu fandíš ve fotbale? V Česku. V Česku fandím Slávy. Můžeš říct jako Česku i zahraničí. Ale v zahraničí můj oblíbený tým je Real Madrid. Bereš si příklad z nějakého hráče, protože já si pamatuju, když jsem byl jako dítě a hrál jsem fotbal, tak, tak vlastně každý byl jako Ronaldo a ten byl zas Messi a tamhle ten byl Baroš, ten byl Koller a pustilo nás to až, nevím, no, možná tak 16, 17, některým klukům to zůstalo doteď. Tak. No mi to zůstalo tak doteď. Můj oblíbený jako ideol, jako co je, tak je Ronaldo. Z něho jsem si jako vzal i příklad, prostě, jak on trénuje navíc, tak mě motivoval i on, jako je to můj jako vzor, co se týče jak fotbalu, prostě tak i toho navíc dělání. A zase od něj něco konkrétního? A třeba jsem studoval některý hráče, nevím, nějakou kličku, pak jsem se to vlastně učil jo, taky, doma, taky, taky jsem malý, naučil tak... tě vlastně něco Ronaldo? Jo, já koukal jsem si na jeho videa, jsem koukal, když jsem menší a řekl jsem, tak to musím dělat, šel jsem ven, trénoval jsem to třeba hodinu a do té doby se to povedlo. Viděl jsem, že tobě tam docela padají trestňáky, to jsi taky naučil od něj, nebo máš jiný styl kopu než on? To mám jiný styl kopu než on, ten to teď moc nepálí dobře, ale trénoval jsem to nějak, trénuju to pořád, já jdu na hřiště, kopnu si z toho přímáku a v tom zápase pak už je to právě ten automatismus. Takže to trénuju nějak, 3-4 roky jsem trénoval a pak mi to vycházelo a už ten kop mám masterovaný tak, aby ten většinou byl gol. Děláš spoustu věcí i navíc teda. Sám si zaklepal kvůli zranění. Co děláš pro to, aby ses udržoval zdravý? Přece jenom tréninková nálož je to slušná, tak to tělo dostává slušný. Tělo potřebuje hlavně hodně regenerace. Co se týče tak sauny, tak studené vody, bazénu. A co já teda naplno využiju a využívám, jak pro tý poslovně, tak tam vlastně mám všechno. Takže využívám dvakrát týdně tu regeneraci, protože vlastně to tělo se o to říká. Jak jako trénujete navíc, tak vám to tělo vlastně říká, že jste třeba unavený nebo vás třeba bolí nohy, tak vlastně to musím využívat tady to. Co ti funguje nejlíp? Studená voda. To pomáhá nejvíc jako a to na sobě cítím, že když jdu do studené vody, tak se cítím úplně fresh. Praktikuješ to i po, jenom po tréninku, nebo to se naučil být takový ten otužilec, co ráno skočí do té ledové sprchy a to ráno takový zimě nejsem. Se prosekává ledem? To ne, ale nějak na nějakém turnaji hráli jsme Ostárska v Zaduklu a tam vlastně nám říkali, že po každém zápase vlastně bys měli do studené vody, protože tam to bylo, že jsme hráli jako rychle za sebou a bylo teplo. A tam jsem pocítil vlastně, tyjo, já mám vlastně úplně fresh nohy. Takže pak jsem to jako začal jako do toho mýho regenerace jako zaplňovat a je to pro mě oblíbený. Co je tvůj největší fotbalový zážitek do teď? Fotbalový zážitek je asi, že jsem hrál proti Paris Saint-Germain na Ostars Cupu i proti Atletico Madrid. A to byl můj asi největší zážitek, co se týče také fotbalového, kdy jsem proti někomu hrál. Jak se vám dařilo na Ostars Cupu? To udělali jsme nejlepší výkon, co udělala Dukla vlastně za ty léta, co na Ostars Cupu působí. Byli jsme 4. Hezky. 16. Potkal jsi tam někoho, kdo teďka třeba už vylít do toho profi fotbalu, je z něj jako super hvězda? Ty jo, nepamatuju si, že bych tam někoho měl, ale vím, že můj spoluhráč, třeba Daniel Velseka, tak ten momentálně hraje za Chivas, který tam byl taky. A
jinak si moc nepamatuju jako jiný jména, co tam bylo. Oni se ho jako vyhlídli tady a... Ne, on je právě jako z Mexika, ale jo. Asi tam něco bylo. Jaký trenér nebo jaká tvoje fáze v té, řekněme, kariéře ti nejvíc dala zatím? Já bych chtěl jako říct, jako, že všichni trenéři mi něco dali. Mm-hmm. Kariéře něco víc, něco míň. Za to bych chtěl jako všem trenérům poděkovat, ale co mi zatím jako dal nejvíc a pod kým jsem se nejvíc vedl, tak byl pan trenér Dan Cochor s panem Veselým. A vlastně to byl můj zlomový ten rok, když jsem byl U19. Kde jsem vlastně dal asi 22 gólů v sezóně, kdy mi vlastně oni dali to sebevědomí, jako kdy oni prostě mě věřili a naučil jsem se pod nich věci, které jsem prostě třeba nevěděl, jak takticky, tak to byl sami trenér, který nám, jako nejen mě, ale myslím si, že i celému týmu dal hrozně moc. Když jsi dal tolik gólů za sezonu, přistály ti nějaké nabídky na stole? Byly nabídky, byly tam třetí ligy, hned potom, co skončila ta dorostenecká liga, ale vlastně dostal jsem nabídku do Rakouska, kde jsem si vyzkoušel jako týdenní zkoušku a následně se s agentem prostě řekli, že teď na to vlastně nemám, že by bylo lepší zůstat v Česku, tak potom následně jsem vlastně šel s panem Švědíkem do toho Vltavínu. A neříkáš si teďka, že jsi třeba to měl zkusit někde jinde? Asi možná jo, ale říkám si taky, že to, co se mělo stát, tak si mělo stát. A že jsem možná udělal jak špatný rozhodnutí, ale zase bych nepoznal ty lidi, co tam byli, protože tam byl super kolektiv. A zase mi to dalo třeba to, že tam byla super kabina a viděl jsem ten fotbal trošku jinak. A pomohlo mi to vlastně se ocelit, takže jsem vlastně jako seděl na lavice, hrál jsem třeba zápasy a vlastně měl jsem i silnější potom jako mentalitu, hlavu jsem měl potom silnější po nějakých 15 kolech. V Žižkově každý rok se vám tam posunou noví kluci z 19. Jak dlouho vlastně tam budeš moc ještě být ty? A kluci, co jsou třeba v tvém věku? Já jsem vlastně s novým trenérem, vlastně, že by to měl být můj poslední jako půl rok v Bčku, protože je to vlastně můj první půl rok v Bčku. Já jsem v Bčku nebyl, já jsem vlastně byl předtím v tom Vltavíně, ale chci se posouvat dál. Jako vidím, že Přebor je kvalitní soutěž, že jsem si myslel, že teda horší, ale vidíš, že tam ty týmy jsou kvalitní, že ta soutěž není až taková, jak jsem si myslel, ale chci se posunout určitě výš. Co to znamená, že když nevyjde třeba ta druhá liga, budeš se o to rvát třeba i v divizi, nebo v třetí lize, podle toho, co třeba by si případně sehnal? Třeba, co přijde, nějaká nabídka, která pro mě bude výhodná a uvidím v tom nějaký smysl, tak to určitě vezmu a budu se prát o to, abych dostal nějakou nabídku třeba někam výš a krok za krokem postupovat. Chápu. Není to tak, že prostě si řekl, zkusil jsem, teďka hold nevyšlo to, tak se budu věnovat práci a fotbal už ne, jenom pro radost. To ne. To já věřím, že to dokážu, jak jsem říkala, a musím vlastně ty kroky také postupovat. Tak držím palce, ať se ti tahle jako motivace drží co nejdýl. Děkuju. Vím, že jako v těch nižších soutěžích to není lehký, je tam spoustu jako překážek, takže držím palce, ať ti to vydrží. Děkuju. A ti to vyjde. Chtěl bych s tebou otevřít takový téma. Nevím, já jsem možná si čekal, že to přijde, ale chtěl bych s tebou probrat rasismus. Jaký ty s tím máš zkušenosti? Tak mám všechny zkušenosti. Potýkám se tím vlastně i doteď, ale ne tak, jak předtím, ale určitě na vás přijde narážka, jak už teď od spoluhráčů moc ne, ale od protihráčů určitě z týmu vám přijde nějaká nadávka. Ale dřív, jak jsem byl menší, tak jsem to nechápal. Protože jsem si myslel, jako, že všichni jsme stejní a že tak by to prostě nemělo být. A pochopil jsem to vlastně nejvíc Bohemce, když jsem byl, že mi to vlastně ty kluci i ty trenér jako dal najevo. A pochopil jsem to, OK, tak tady něco jiného už. Takže vlastně musím teďka prostě makat víc a být lepší než ostatní, protože to bude mít jako třikrát těžší. A naučil jsem si z nich pracovat. Už to neřeším nějak, když mi někdo co řekne, tak se nad tím usměju, kejvnu hlavou a dám kola, ukážu mu tabuli a jsem ticho. Já teda můžu potvrdit, a teď nemyslím jako rasismus to, ale že obecně v té fotbalové kabině a tom prostředí hodně platí to, že jakmile na hřišti ukážeš,
tak vlastně mnohem méně se pak řeší jako věci okolo. No. Jo, já jsem mám teda štěstí, jako, že kamkoliv jsem přišel, tak mě jako kluci vzali, protože já jsem komunikativní, jako vždycky se do té party nějak vlezu, dělám srandy, takže mě už tak ty kluci prostě nebrali, jako, že jsem Rom. Brali mě prostě normální jako člověka, jako jsem jako hráče, a takže pak to bylo v pohodě. A když bys měl třeba říct nějakou úplně jako nejhorší moment třeba, když bys si vybavil? To tak sex asi nevybavím, ale asi to, že prostě při zápasech vám to... A je to horší, promiň, že tě přerušuju, je to horší z toho hřiště, jako od protihráčů, a nebo třeba z tribuny, jak to bývá horší ty? Mýval jsem i z tribuny, ale z tribuny vlastně jsem... To ani neposloucháte. To ani, když jste do té jako hřiště zapálen, do té hry zapálený, tak to ani jako vás jako nenapadne se otočit a říct mu, jako, co je. Protože se necháte rozhodit. A to na stejný a tom hřišti, ale spíš vás to třeba mrzí, nebo vás to třeba naštve, když vám to řekne spoluhráč. A se ti stalo teda? To se mi teda stalo třeba vícekrát, ale oni se pak teda jako přišli, omluvili se, řekli, sorry, pak třeba neudělali, ale vlastně víte, co jste vole spolu v týmu a oni vám to řeknou, takže to je takový nepochopující. Chápu, no. A když bys porovnal třeba ten fotbalový svět a ten svět mimo fotbalu, řekněme jako škola, nevím, třeba na ulici, kde je to horší? Je ten fotbalový svět takový trošičku, řekněme, mírnější. Jak se říká, jako mírnější? Mírnější. Vlastně oni vás potom neberou. Oni vás vlastně potom, jak vás ani poznají ty lidi a vidíte, jak se chováte, tak oni vás potom berou jako normálně. Zatímco na ulici vás třeba neznají a vás normálně třeba napadnou jako takhle slovně, ale to taky nesmíte řešit, protože byste pak měl z toho velkou hlavu. Takže už jsi takový jako zocelený, jo. Nerozhodí tě to ani třeba na hřišti, když by jako do tebe zajel protihráč nějakýma kecama. To ne, tak moc mi stačí rozhodit a stejně po zápase se jako ruku podá, asi třeba s ním ruku nepodám. Když jako... No tak chápu, jestli mají jako rasistický keci. Tak ale neřeším to. Kady si mají svoji cestou a když taky si mluví, tak ať si mluví a jednou to taky, tak třeba jednou to na něj přijde taky. Myslím, že jsem se třeba o tom bavil teďka s Davidem Surmajem. Znám, on je stejný ročník jako já. Jo. Tak jsme se o tom povídali, jako řekli jsme si, hele, že to nemá smysl to řešit, že si s tím budeme potýkat vlastně jako celý život, ale když mi říkal, že prostě, že on to měl jako v těch ligách, hrál třeba třetí ligu, ale postupem času tak vlastně hraje tu druhou první ligu, tak tam jsou ty kluci tak jako profesionální, na takový profesionální úrovni, že se prostě nedovolí říct. A už jim to jedno, prostě jestli jste takovej nebo takovej, takže. Dokážu si představit, že v té třetí lize to já a jako jsem si vyslech slušné věci. Ústí nad Orlicí a podobných jako destinacích, takže tohle, jestli tě čeká, tak se budeš muset zocelit, no, protože bohužel teď nechci jako nadávat na zbytek republiky, ale myslím si, že v té Praze už jsou lidi takový, řekněme, chápavější. Jo, to jsou, no. Ale hold, jako ten venkov ještě tam to, no. Tam to ještě dozdrává. Je to tam složitější, no. Tam to právě ještě dozdrává, no, tady to. Takže... Čistě jako říkám ze zkušenosti, no, aniž bych chtěl Praze nějak nadržovat, tak si myslím, že jakmile vyjedeš takhle mimo, tak to bude složitější, no. Ale to je taková ta kultura, no. Asi řekneme, přesně, no. Že to není. Já si ani nemyslím, že ty lidi by byli prostě rasisti, ale fakt si myslím, že jsou jenom idioti a chodí se na ten fotbal bavit tímhle způsobem, že prostě přijedou nějaký kluci, ať už z Prahy nebo mimo pražský a jsou to soupeři, tak jim jdu nadávat. No, přesně nebo... tak, no tak chodí. Já jsem tak, a je to v těch třetí ligách, to prostě, když jdete třeba někam, tak to slyšíte, ale pak máme to už jedno. Když už jsme to otevřeli, tak co jsou třeba nějaký stereotypy, co se o Romech říkají a co si myslíš, že jsou úplná jako kravina? No tak házet všechno do jednoho pytle, jako. Myslím si, jako, že něco na tom je, některý prostě Romové takový jsou, ale některý se takový nejsou, to stejně jako u Čechů, prostě no, některý Češi takový jsou, některý Češi takový nejsou, prostě musíme soudit lidi takový jsou a ne jako odkud oni pocházejí, nebo jakou oni mají národnost. Dalo by se říct, že jste třeba vy takhle komunita, sám si zmínil, že znáš jako Surmyho, tak nevím, jsou i další s kterýma seš třeba nějak jako v kontaktu?
Ty jo, takhle asi ne, protože jako taky znám Surmiho, co také na té úrovni je, a on právě jako jak on, tak i já chceme ukázat jako všem Romům, že prostě cesta je a že prostě musí na sebe pracovat a musí to vydržet a musí na sebe makat, aby to dokázali, aby si třeba ten sen splnili nebo ten talent, co oni mají, tak aby ho prostě využili. On se jako vlastně prosadil až docela nedávno, on to měl taky to měl jako složitější, já jsem potkal jako ve třetí lize, už to řekněme, nečekal jsem to, že třeba ještě jako vyletí, tak je i on vlastně třeba pro tebe jako velká motivace, jo, že vidíš, že to jde, tak je pro prorazil motivace. Nějakou vlastně jako cestu a že si teďka třeba víc věříš, nebo? Jo, tak určitě, my jsme spolu jako povídali jsme si, bavili jsme se o tom, když jsem mu jako říkal, že prostě že i já v něm vidím jako tu motivaci, že on je v druhé lize a že já tam taky jako za ním chci přijít a že bychom se teda sešli třeba v první lize a dokázali to, a tak vlastně motivuje mě i on. Ty jsi říkal, že fandíš Slávy. Mm-hmm. Potkají tě lidi na stadionu? Jo, potkávají. Na tribuně Sever. Potkají. Na tribuně Sever podle mě tam moc ne, ale všude kolem, jo. Mm-hmm. Chystáš se teďka na derby? Jo, chystám na Letnou. Doufám, že Slávy vyhraje. I když můj trenér je vlastně hvězda Sparty, legenda, tím se omlouvám, ale paní Slávy. A kdo ve Slávy je třeba tvůj nejoblíbenější hráč, nějaký vzor nebo? To líbí se mi, jak hraje stylem, tak je ten Zafiris, ten si mi fakt jako líbí. Jsi třeba podobný typ? Jako no, myslím si, že jo, že jsme jako podobní, že jako máme hodně balón u nohy, rozdává to balón, jako dělat takový klíčový rozhodnutí, klíčový věci jako navíc, dobrá střelba. A jinak i Linger se mi líbí, jak hraje. Ale prostě celá Slávie, jak tam to mají nastavení, tak se mi to prostě líbí, ten jako styl hry. Nebo jak byl Stanču ve Slávě, tak tam si mi líbil nejvíc. Říkáš nějaký jako přihrávky za obranu a tak, že by taky jako mohla být tvoje silná stránka? Jo, taky. Seš třeba, říkal, že děláš jako spoustu věcí navíc, vzděláváš se nějak i v těchto těch věcech, třeba jako u videa, nebo nakoukáváš zápasy třeba těch hráčů, který jsou ti jako sympatický? Jo, tak jako já fotbal sleduju jako dost pravidelně, každý zápas, co hraje v televizi, nebo co se můžu podívat jako živě, nebo na zápas třeba na stadion, tak koukám vlastně, než jako, že si vezmu pivo a vůbec nepiju, ale jakože fakt se kouknu, koukám se a vidím ty hráče, jak se chovají prostě na tom hřišti, jakých prostorech oni vlastně běhají. Jak oni jako hrajou jako na kludoteku vlastně, jak oni hrajou bezpečně, kdy si můžou dovolit, tak si to okoukávám těch top hráčů, co hrajou tu první ligu. A nepiješ vůbec? Vůbec. Přesvědčení nebo? Vůbec nepiju. Držím se toho, že nechci pít alkohol, protože se snažím být jako profík a profík podle mě by neměl pít alkohol. Máš to asi těžký, ne? Protože tak zažil jsem tu fotbalovou kabinu taky a přece každého půl roku je jako zápisný. Akcička, zápisný, rozlučka. Jo, tak musím jako poděkovat klukům, jak mě přijímali v tom Otavině, že to pochopili prostě, že takovej jsem a že vůbec jako mě nenutili do něčeho, abych jako pil. Takže tak, tady v Žižkově to není, takže nemusím pít alkohol. Nemáte zápisný rozlučky? Nemáme, ale měli bychom mít. Rozlučka plně bude, ale teď zápisný neměli. Nebyla na to vůbec jako část, co se týče jako zápasu a tréninku. No. Tak možná byste měli víc bodů, kdybyste udělali zápisný. No možná, uvidíme. Jo, tak to neznám tým, který by neudělal zápisný. Normálně minimálně přebodovej, teda si myslím, že ty toho... Co taky divím, já jsem právě kuku nabízl, jakože by mělo být zápisný, jsem to udělal v Otavině. Já podezírám některý hráče, že už to hrajou jenom kvůli zápisným a rozlučí se. A skončí v dlouhý. No, třeba dlouhý. Když máš takhle rád balón, rád to vybereš na sebe, jak ses naučil vyhodnocovat, kdy už je to moc, kdy je to málo? Já jsem třeba jako v mládeži s tímhletím hodně bojoval, že často jako trenéři říkali, že dávej to dřív, jo, to je určitě. Taková jako fráze. Klasika, to máte v hlavě doteď, pamatuje tak, kde to bylo. Já si pamatuju, jako prostě hodně trenérů mi říkalo, dávej to dřív. A pak už jsem pochopil, třeba když jsem fakt řekl, tyjo, tak jsem to dal pozdě, že jsem to třeba zadrbal, to pak pochopíte vlastně i potom častěji, potom pozdě vlastně to pochopíte, ale nejvíc jsem to pochopil konec Žižkova, když jsem nastoupil do A týmu na tu přípravu, tak tam jsem to pochopil vlastně, že musím hrát rychlejš, že nemůžu vlastně držet balon, nebo přijdou saně a jsem na zemi.
Dostal si Saně na nějakým prvním tréninku, schytal si to tam. To jo, na prvním tréninku, jo, dostal jsem a pak mi to řekl ještě, tati třeba, máš to dávat dřív. Takže jsem pochopil, tak teď budu dávat balon dřív, no, takže pak jsem to pochopil a už jsem prostě hrál, i byl tam, jsem hrál na mým dotyku, když jsme to vlastně pak řešili s trenérama, tak jsem pak hrál na mým dotyku a pak už to šlo. A... Mm-hmm. Takže jsi teďka trošku jiný fotbalista, než jsi třeba byl před dvěma rokama, co se týče toho. Určitě jsem se jako změnil. Když vidím jako fotbalově, tak jsem se změnil jako hrozně moc. Co se týče jako takových věcí, jako že i takticky, tak a právě jako vyhnout té situace, kde být v jakých prostorech a tyhle věci jako jsem pochopil. Máš někoho, s kým tyhle ty fotbalové věci konzultuješ? Nevím, třeba nějakého svého trenéra, kdo se jako na tebe chodí koukat, nebo tátu nějakého? Hodně s rodičema to přibírám, který mě jako hodně podpoří, jak máma, tak táta mě podporují hodně. Takže s nima to rozebírám pořád, kdy vlastně tak máma je horší než táta. Ta to prožívá víc, která vlastně třeba dám gól a není spokojená, tak přeším všechny situace. I táta vlastně takový, ten po mě chce, abych taky hodně střílel, hodně letně zakončoval, to je moje pozice. Ale třeba s kamarádama hodně. Když si třeba pustíme zápas, nebo se jim koukne a vyhodnocujeme, co je dobře, co je špatně. Koukáš jako s kámošema nebo s spoluhráčema? Jo. Jo, tak my máme rozbor utkání vždycky. V úterý vlastně, když si jako sedneme a spojíme se přes Google Meet, tak vlastně tam rozebíráme situaci, co bylo špatně a co bylo dobře, tak pak na tom videu to vidíte vlastně. A to vás jako vlastně posouvá. A jsi ten typ, který kouká i sám? Jo, koukám se na sebe sám. Myslím si, že na tom všichni jsem třeba dělal dobrou věc, anebo jsem si třeba neuvědomil, co jsem dělal špatně, a pak jako ze zhora z té kamery nebo z toho pohledu z té tribuny to vidím, že to vlastně třeba nebylo dobře, nebo jsem udělal situaci, třeba mohl trošku udělat jinak. A každý zápas si pustíš? Jo, každý zápas, co je jako natočený, tak si pustím. To hustý. Já jsem na to nikdy neměl. Ne? Neměl jsem na to, no, jako psychicky. No, poslední zápas jsem si nechtěl pouštět, to skončilo špatně, ale pustil jsem si ho teda prostě z donucení sebe. Pak jsi to vytrpěl znova, jo? Vytrpěl jsem znova. A co jsi tam viděl? Vy jste teda, můžem říct, to byla prohra na Duklo Jižní město, kolik to bylo? 6? Vysoko 6-0. 6-0, no. Tak vlastně viděl jsem vlastně, že prostě souboje jsme začali soubojově prohrávat i prostorech, jsme prostě neměli třeba održený balony. Hráli jsme prostě na tom terénu, co tam měl být, co tam byl, tak jsme měli hrát jako jednodušší fotbal a hrát jako rychlejší od nohy, jako hrát to přes strany nebo hodně střílet a vlastně tam to chybělo, i ta soubojovost hodně. Tak jsem viděl prostě, že tam musím jako přitvrdit a aby tí soubojí třeba dřív nebo to hrát třeba rychlejší od nohy a aby jsme se rychle posouvali. Co jsi zdal sobě jako největší výtku, když jsi na to koukal? Mála efektivita, nebyl jsem moc efektivní, neměl jsem vlastně ohrožení, jako přímý ohrožení na bránu jsem neměl, neměl jsem finální přihrávky, neměl jsem moc driblinku, abych přešel třeba hráče jedna na jednoho, jedna na dva, takže to tam chybělo, spíš to bylo hodně soubojový, takže a nám byl hodně naběhaný. Je třeba to, že máte jako naběháno oproti těm přeborovým týmům, těžíte z toho hodně? Měli bychom těšit, ale naším stylem hry teďka momentálně bylo to, že jsme stáli hodně v bloku, co mi moc jako nepasuje. To mě překvapilo, když jsem vás viděl, že čekal jsem, že přesně jako mladý dravý, že budete, že budete napadat a jste vlastně slezli dolů. Jo. Na půlku, což překvapilo mě to. Mě taky právě, taky jsem si myslel, jako, že bychom jako měli napresovat a tým prostě vypresovat do liney, sebrat to a prostě kežit jako na svý rychlosti, dravosti a tý mladosti. Ale myslím si, že tím budeme jako se třeba rozebírat třeba za dvě kola, třeba to zmíníme úplně a teda osobně já to třeba říkám v kabině, vždycky pojďme už presovat po půlce, protože už mě to nebaví tam stát a čekat, posouvat se. Takže já bych běhal celý zápas, vypresoval. Takže uvidíme. Připravujete se i na soupeře nebo řešíte jenom? Já musím pochválit tak trenéry, jako že nás na to připravují dobře, že vlastně ten tým prostě oni nám připraví, nějaké informace oni o tom, jak hráči, tak o tom týmu nám jako přichystají a aby jsme třeba věděli do toho zápasu, s čím jdeme, nebo na koho si dá pozor, nebo třeba standardky, teď se nám třeba nevydařily, ale měli jsme to přichystané, jako jak oni třeba Dukla by měla hrát a stejně jsme prohráli. Máte nějaké svoje standardky, nějaké rozehrávky zajímavé a taky věci? Máme asi natyčených asi 4 standardky, které se snažíme používat, máme prostě něco natyčeného,
tak uvidíme. Jo, nemusíš to tady jako rozebírat. To nebudu, abyste pak nepřicházeli na nás. No, jasně, jasně. Je něco, co by si ty chtěl probrat? Cokoliv vás napadne. Já jsem otevřený ke všemu, takhle. Co vás zajímá, nebo co by třeba posluchače mohlo zajímat. Já mám teď trošičku složitější v práci oproti, řekněme, profesionálním jako podcasterům a takhle, který si zvou celebrity, že na ty lidi vyšťourají spoustu věcí, už třeba byly nějaký rozhovory s nimi předtím, chápu. Existují životopisy a takhle, jo. Ale naproti mě často sedí člověk, o kterým jako najdu pár informací, třeba co se týče toho fotbalu, že tam jsou jako vedený věci, sem tam někde nějaký kratší rozhovor třeba i je, a pak na mě vyplovou diplomky z vejšek a podobně, co se na tom internetu pohybuje, něco se člověk dozví jako ze sociálních sítí, kde na sebe lidi prásknou občas cokoliv. Mm-hmm. Ale mám to v tomhle tom jako stížený, no. Tak jestli tě třeba napadne něco, co si myslíš, že je u tvojí osoby důležitý, co jsme tady třeba dneska neprobrali. Co bys rád, jako aby lidi třeba o tobě poznali, aby o tobě věděli? No asi to, že jako moje charakteristika, jak se beru jako na hřiště já, nebo i mimo hřiště, to, že jsem vlastně cílovědomý. Uh-huh. Že si dám prostě cíl a držím ho, a nepustím ho a držím ho do té doby, než se jako na ní nedosáhnu. V tom vlastně, že si věřím na hřišti, že si člověk prostě má věřit sebevědomí, mít takový to zdraví a sebeovládání, ovládat svoje emoce. Uh-huh. To si občas jako výjímá z kontroly, protože nesnáším prohrávat. Jak na tréninku, tak prostě i v zápasech, to prostě prožívám tím a vlastně to i mimo hřiště. Uh-huh. Tak vlastně ty aspekty prostě se těch držím prostě a nechávám to tak jako svoje prostě základy. Za rozhovor a jestli děkuju. Teda ještě nemáš něco, ty můžeš všem zamávat třeba, ale asi bych tě teda propustil už. Jo, děkuju, já děkuju za pozvání a vážím si toho, že jsem tady mohl být. Jo, super, tak já díky moc. Děkuju. Tak čau. Čau.